Je dobrý, jak jen na chvilinku odejdeš a vrátíš se, tak ty jsou asi jiný pokeši. Ty pipiny jsou freak spečka, no ale Katavo, ty už mi seš úplně jedno, neboj se. Teď mám tučňáku. To není tučňák, jasně, on je tučňák a tady ten. 5-4, takže můžu chytat ještě oba. No což je teď vedlejší, prostě jdu pro ty ohniváky jenom. Ohnívák nebo něco zajímavého. No, 5 ovcí potřebuji chytit, ještě jsem nechytil ani jedno. Já to oběhnu takhle zadem a vlezu tam nahoru, z druhou stranu. Blbý je, že u sebe nemám žádného peta, jinak bych mohl zkusit toho bosíka, ale já prostě u sebe nemám žádného peta. Mám výkonnou mlátičku u sebe. 26 čípů, to ještě na chvilku vydá. Musím říct, že mě překvapuje, že tohle není hlava. Taky to je být upíchaný k smrti, co? Na hovno, viď? Jaký to je dožnout 74%? Na hovno, viď? To. Počím domů, vezmu nějaký dva silnější petíky a půjdu zkusit toho bosíka. Šípy bych tady ještě nějaký měl mít pokraftěný, ne? Proto vždycky objevím vzadu. Tohle je zadní strana, ne? Tohle je přední přece, když je tady tenhle. Já vezmu ho. To bosíka chci, jen pak můžu nosit jenom toho bosíka u sebe. Bom koně, až najdu koně, teda škypnu dalšího, ale... Dobrý, to nechtěl, tak. Bojte se, chlapci, pro teď vás ušetřím. Já vím, že vás tady je vždycky hromada. Vypadávají hezky za bratou mamu to, ale ho prostě nechytím. To je na tom to nejhorší. Já nechci jít moc k němu, aby nedupnul do země. No, přesně tohle, ty vole. Čistě jsem byl kousek od něj. On dupne do země a já umřu. Bye.
A vy si teďka dělou řadím jako nás sere. Ty vole. A kontráde to vyšlo, a kontráde. Hej, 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 chill, jo, chill. Mít plný život, jak ti řeknu, jdu spráskat ty hajzle, ale... Jsem na tom jako, když se podíváš, dost bídně, takže budem přátelé pro dnešek. Ježišmária, já jsem zapomněl, to musíš vylíst tudy. Tuto stranu to je lepší, když nemáš ještě light a peta. Tady je zelenáč a raz, dva, tři vajíčka tady jsou. Takže dojdem pro všechno. Teď díky tomu máme na inkubátor, to je výborné. Jsme zabili prvního bosíka. Přesně prosím, děkuju. No je rychlejší jako poskakovat si u toho, když se leze nahoru. Ty vole, jsem se, no, teď jsem se lek. Kolik mám, 5 petů nebo 4 u sebe? 4 jenom, ok. Malinko do healu a můžu jít něco ještě sejmout. Třeba ty ohnivý, po kterých jsem mluvil, že potřebuju na ten úkol. Na ty hloupý lázně. Jo, tady ještě zelenáč, nice. Tady je zelenáč. Já jsem myslel, že jsem chytal ohníváky. Teď mám ohníváka, jak jsem použil na něco, nebo... Nevím, nebo z tady těch nepadaj.
Oj, oj, oj. Pojďka, ne? Jo, no, to Flame Organ. Dobrý. No do prčice, já to proběhnu ještě pro dva Flame Organy tady, no, ale... Ajajaj. Aj, aj. Hej, alo, Flame Organ... tady není nikde ohnivák. Tak no, jdu do báze. Mám takový pocit, že mi tady něco málo umřelo, ale to zase tak nevadí. A to asi nechám u sebe teď, teda. Jo. Takže. Hot spring. Jo, no to jsou vlastně ty chladivý, jasně. To vám hodím teda tady. Jo. Jasně, ty jaký nemáš nic. Jste úplně k něčemu oba dva, abyste věděli, ale to je jedno. Je dobrý, že se takhle vždycky na to všichni slítnou. Je dobrý, že každý 25. stone máš jedno orečko, aspoň. Já mám? Proč si myslím, že furt nemám? Makat, makat, hoši, makat. O, helfnu vám, jsem kámoš, jo, ale makat, makat, makat. Tak a teď doufám, že mám aspoň jedno ohnivýho pokeše. To je ten nejvíc basic, ale co se dá dělat, no? Když on má colding jenom, to je úplně jak hovno. Oh my gosh. Jo jasně, on do toho, to nemůže nikde všem, to je jako mlín vodní. On fuká do toho, když se to netočí.
Nemám, no. Don't close Palladium. Okay. No, ten inkubátor jsem stejně chtěl jenom pro sebe, takže to je zase takový problém. Naily potřebuji dělat? Nevím, jestli už můžu naily. Můžu naily, okej. Okay. Já jsem hungry. Tam pošlem velkou Kejtu jednu. Tady už nejsme hungry. Oni to jednou dodělají. A já ranč už mám, ne, podle mě. Já mám ranč. Já jsem si neudělal ten ranč. Nevykraftila ranč. Divný, ne? Kde je ranč? Saddle for pig. Kámo, já slepý tady. Vlastně nemám ranč, jo. Prostě nemám ranč, tak nemám ranč. Víš, že bych měl věřit, když mi to říká. Stone. Ok, jdem kutat stone. Čumak se mi rozdrtí dřív krumpáč, než dodělám 20 stone. Ale mám 23. Teď sice kus použiju na to, ale... Ten ranč taky vždycky bukuje, že se všechno chytá za... Jsem se vychrápat teda jednou, rychlovkou. Bum. Ale mám na vylepšení, jasně, bráško. Nice. Nejdi zase fukat. Tak, kolikže na to potřebuji, na ten workbench a to? Počkej, to nebyly naily. Tady 5 nailů a tady 10 nailů. Takže potřebuji tam hodit 15 nailů. Takže 8. A co to budu kutat tady, já si jdu dám pro ty dvě hromady železa, které vím, kde jsou a bude. Tady vím, že někdo jaký byl poblíž ještě, ale hele. Tady jsem hnedka u jedné hromádky. No a ty handry by to chtěl už nějaký vykraftit. Kouk, jak jsem spálený celý. Tak fáram na tom zlumzi celý den. Ježi, to funguje i na to, koukej, to dává 38, 40. Nebo ne? Ne, asi to je úplně o náhodě. Dobrý, kdyby jo, ale asi ne.
Ale další koňouš. Rychle tohle doberu, běžím pro toho koňouše druhýho. Nezničím si krumpáč dřív, ty kokos. To mě, ale to nevadí, já bych chtěl toho koně hlavně chytit. A místo. Já jsem si nevyprávěl. Ne, já jsem si vlastně vzal to tučňáka. Blbec. Tak nic no. Jsem chtěl říct, že to je jak 100%, 88% a není no. Není, 100% je prostě 100%. Projdu, nenechám tady 3 železa, to jsem věděl, že 3 mi jedno, ale... Hej, a ty nejde jako nekraftí nikdo, proč? Ne, šípy jsou moje, šípy jsou moje. Musím říct, že ty vajíčka mi nevadí, ale mě jsou taky těžký, jak prase. Ale to jídlo, to mi taky nevadí, tak. OK, tak já tady vezmu někoho, kdo má handwork. Chápu, o co jim jde, ale... Víš co, itemy jsou itemy, takže mi to vůbec nevadí. Já nemám 5 šutrů. Jak je blbě ze všech šutrů udělá paldium, tak se pak nemůže divit, že nemá šutry furt, no. Dorobu krumpáč tady aspoň. Wow, to byla teda dlouhá rubačka. Vydrželo tak dlouho. Hele, uskočím se, ale tak ještě tady dodělá ten trouba.
Páťka, jak bych to uček. No je, pojď sem. Pojď sem, Vito. No pojď, páničko. Ej, o co vám tady ale jde, do prdele. Já vás seru. Jo, na to nemáme 5 paldy a zatím, ok, chápu to dobře. No a bez toho krumpáče 5 paldy a nevykrapky, nevyčutám. Takže budu doufat, že mi to dá na ten krumpáč, nemusím mít zase to. Ok, ale to mi nevadí, že nemám to, protože ty jsou tady. Takže nemám trochu vůdu, to mi taky nevadí. Protože nevím, dva stromy dám. Hodím je tu bedínku vedle toho, to se mi vyplatil. Když se mi se vyplácí mít hnedka vedle výpeku. Protože když tam přijdeš narvanej, tak to můžeš jenom vyměnit rychle a nemusíš nic řešit. A zase klasicky je i lepší mít malinko dál. A hlavně tam můžeš dělat taky bordel, no. Potom všechny bedny zase předělám na ty. Wow, přišel jsi v pravý čas, bráško. Moc hodný, dík. Ty to už za chvíli doděláš. Maitl. Dík, jsi dobrý. Já říct, že tam mi chybějí ty, ale oni mi nechybějí. Tady určitě nějaký tak. 11. Hej, nemáme dřevo. Hungry. Ne, vole, o co ti jde? Padej tam makat. To je možná ten důvod, proč furt nemáme dřevo, vole. Všichni tady dělají blbosti a nikdo nenosí. Je dobrý, že mají naučenou prioritu prostě, že jdou stavět vždycky první a až potom se jde makat. Spervong, sper, že to co, jo, a tu ještě nemám, takže půjdu potom dělat, Tak, přesně tak, tam padej. Tak, ty tam pošlu Matelex, tak. Ani odcházej, bráško. Vrať se. No jo, ty vole, to jede hned. To je jízda. Mě to nedá třeba o ránu, tak tam hodím ještě do staminy potom jeden level. O dvě rány mi to nedá, tak hodím level do staminy a bude to snad dobrý.
To byl jako můj čuník, nebo co? No já jsem neměl čuníka, dobrý. Pro dělej hajzle. Tak, Metal Axe, nice. Dízenča, teda takhle, když se rozbíjí, tak šup. Courier box, na to potřebuju železo, ale to nepotřebuji teďka dávat. Já tady potřebuji ty klouty na to. OK. Ale já bych chtěl... Hele, 2 ze 2. Tak ty dělej to. Teď si hodím aspoň malej shield. Defix, já jsem zapomněl, že malej ohnívák chodí jaký do ranče, do prčic. Já nemám jinýho ohníváka ještě, že? Prostě musím zatím dělat takhle, no. Když budu do... Už to je hotový? Aha, ono už to je hotový. OK, tak dobrý, tak nic se nestalo. No, tak prostě bude vždycky grillovat to. Ode mě. Tuč ptáka ještě asi nedám. Jo, takže to mám, armory mám. Jo, mám celý 3 paládia, ok, cool. A nějaký, ježiš, vytoušku ty mágore. Teď málem žuchnul. Ty jsi blbeček, viď? Jsi zase hubu do obojku. Počkej, Vito. Počkej, to je pěkně nahodno, tohle ti řeknu, Bejku. Ty jsi to zdotíš zase... Ne. No tě musím otočit v té hubě. Já vím, že to je nepříjemný, a tak si blbec, nemáš to kousat. No. Dobrý. Drop the obojek. Ty jsi blázen. Já ti pak koupím hezky kšíry, ale prostě až povyrosteš. Nebo každý měsíc kupat nový kšíry, protože musíš růst furt. Nečím takhle na mě. OK, tak to ne, to nepotřebujem. Třeba 25 a... Nebudu teda klouty a aluminium. Protože jsem tady, tak vezmu to. Wildlands to železko.
Mám jednu kapryty. Zkusím, kde to bylo nějaký pící delo. Kapryty. Já jsem říkal ještě jeden, že hodím do staminy. Potom vykopu celý jeden šutr na zátah. Bude dobrý, když vykopu celý šutr na zátah. A já jsem ještě neumřel, proč tam je death point jako můj? Mě umřeli pěti možná, ale ne já. Dvojkový sázeč dobrý, že? Ale když ho hodím, tak se půjde hnedka tady tento nocovat sem. Jej, fuka to železo, jo? Háž ho tam zbytečně. Okej, na cooler box mi chybí jenom pár železa. By měl být zase tak velký problém. Možná je bude, ne? Ne, ještě ne. A na to mi chybí... Já jsem si... What? Jsem si vycraftil megasféru, ale ne sféru workbench, no. Zabugovaný všichni.
Ještě 5 železa potřebuju na ty naily. Pojď, foukej, foukej, dělej, pošli to tam, dál foukej, pojď, vyfoukej to víc. Kdybych byl pěkně dlouho bez dechu. Dobré je, dobré jako, nedá se říct nic, je dobré. Malinko ti healthnu, ať můžeš jít dělat ty jiné věci. To je nějaký přeblblý šípy. A na to potřebuju teda paldiaru ještě, okej. Okay. Okay. To vytěžíme tady zrovna s kamenem a bude. To nechci úplně opustit, aby furt foukal blbeček, no ale... Když bych musel, tak bych musel. A hele, dvě paldy a hotový. Jo, tady mi chybí těch 5 ploutů, to není zase takový problém, snad ne? Pomůžu ti, že ti to trvá hrozně hrozně dlouho ti to trvá, makáš hrozně pomalu. Zhladová opice, teď hrana mi přišla. Mě hladový kámo, potvory nic nedělaj. Někdo nejde naložit do výřivky. To je nejlepší, jak mi pojď pomoct. Díky. A může být druhá báze. Noise. Tak stran to není potřeba. Takže jakmile najdu to trochu. Vyplatilo. Jakmile najdu místečko s trochou toho, tak to tam hnedka pošlu. No, to je jedno. Přesně to jsem myslel. Teď nemám kam koho poslat. Dám třeba tebe. Teď zase nemám 3 paldia. Neser mě tuč ptáku, ty vole. Já tam potřebuji stejně dvojkovýho kopáče, aby dokázal kopat železo, takže...
Jeho bych si dal jedno, takže to tam prostě zrovna. 10 minutek, ok, kolik je. Takže ve 20 bych šel zpátky akorát proto. O, vezmu to vlastně nahoru. Ale ten glider už bych si mohl udělat mezi náma. Mně bude špatný. Poník je doma. Doufám, že ani nemusím čekat, protože 97% nebo kolik. To bylo tak akorát na toto chytit. Relaxaurusa bych bral, ale ten to vidím trochu bez šance. A mě jsem blbec, že jsem chtěl jít. Tamtím směrem jsem chtěl jít, ne tady. Suhyňup. Bráško, nedělej to! Jde po mně. Radši poznám mu nohy tady, ty vole. Hňup. Relaxaurus, vole, teď je agresivní. Nějaký bossík, ale to tak ještě nedáme.
Ten kůň jako není špatný, by možná mohlo jít zabít, ale... No, chvíli bude noc. Tak toho nedám rozhodně, ale potom tady toho troubu toho bych... To je směrem. Ok, já tam doběhnu ještě a... Doběhnu portálu, otevřu si tam portál a půjdu spát domů. Tipu máme dost. To sedlo na něj si udělám, rozhodně si vycraftím sedlo na něj. Hned se bude projíždět všechno. Jo, říkal jsem 10 mentovej, co? Takže třeba padne nějaký dobrý pokeš. Na kámen, dvojíkovej kámen potřebu, no. Na těžení. Neváli, jak to pápnu, no. Mám 50 na palde, jo, dobrý. Obejít hůř. Měla to být 360, ale nějak divně se pohla kamera. Další zemní, roky, egg, ty potřebuji teďka asi nejvíc, no, abych se mohl potom udělat železářství.
Zdá, že to není tak daleko, ale všechno, ale ty vole, hrozně daleko to je. To je 19, takže mám vajíčko dodělaný, takže doběhnu k portálisu a běžím domů. Ty vole, čekal jsem, že mi to dá víc, to je dobrý ještě. Neznám, to je hodně dobrý tady to. Odkud jsem spadnul, 16krát umřel na takovouhle vejšku. Mně jeden strom katnu, že je po cestě. To je jako boss, nebo co to je? Black Marketer. To po mně půjde, jak jsem mrtvej, ale... Prodává pety a je tenhle ten, tak tohle bych koupil nahned. Toho nebo toho? Nahned. Tak nic, bráško, no. Tak to mě mrzí malinko, no. To mě malinko mrzí. Jo, hele, tady už to bude. Kulu. Já si myslím, když odejdu, takže on zmizne. Je takhle. Chápu, prostě to je zabugovaný, chápu to. Ale... Vypíná dodžuje. Bulečka. No tohle můžu dát craftit. A 10 můžu dát craftit. Jo, opravit jsem se hlavně, to je dobrý, už vím co. Udělám 5 nailů, no, aby byly do zásobičky teda trochu. A vyhodím po kauše. Pojďme místečko. To by bylo dobré mít místečko. Zatím ani ptáka u sebe nepotřebuju. Pojď mi něco hezkého, davaj. Dobrý, já nevím, jestli to je dvojkový nebo jedničkový, ale dobrý. O, mining level 2, cool.
ten je dobrý, tak to jsem rád, to se povedlo. Tady poslal dvojkovýho na těžení kamene. Z toho nikdo nevybírá, no, ani dřevo, ani kámen. Tím sedíme, že to máme hromady. Se těch tam můžem zrovna poslat. To je pravda, že když jsem tady, tak můžu jaký pomoct s těžením ten můj kuň. Jsem chtěl ty nejlepší, abych řekl pravdu, jsem to vzpomněl. Ty jsi papink, tebe si nechám. Ty jsi papink, tebe si nechám. A tak na tom sedle makáme, ne? To je nejdůležitější pro mě teď. Vůbec nějak, ať se tady maká na všem teď. Pink pod Batmail Technology. Dva klouty, kámo. Tože kolik mi bude chybět? Dva klouty? Tak mi budou chybět dva ty kokos. Oh my god. Takže mi bude chybět jeden klout. Což jsem ty dopočkám na ně, nebo já nevím. A nevím, jak často z ní padá, jestli každou minutu nebo díl, nebo... Ach jo. Šípu. O, kilo, to stačí zatím. Že nechytil těch pět lamp, ty kokos.
Hrozný. Víš co, já to udělám takhle. Jdeme vrátím, ale... Tomu, že nic nebude. Tři minuty, no. Oh, dvě. No, jestli můžeme začít dělat to. Budu docela rychlý, čekal jsem to delší. Zjistil jsem se na to připravil, dal jsem dělat to paldivum. Můžu na to potřeba ty nejly, ale už nevím na co. Co na crossbow? Tak napadá? Tady jsou kamínky, já to chápu, dobrý. To je hrozný, když se vypravíš na výpravu, tak ti dojde všechen materiál bázy. Jo, už stačí na to, jak to dodělám. Jsi zlatý, děkuju. No kam jdeš, další? Če? Je to jenom jedno železo, ale můžu dělat jedno železo, chápeš? Tady tu další obludu bych bral, tady toho obluďáka. Yes! Nice.
Výborně, to je ještě zalivač a zrovna i nosič. Ten jeden cloud armor, teda ten jeden cloud na armor na opravu. Trošku si docela pomalý hovně válec, ale mohlo být hůř. Load, a jo. Ta cívka mi chybí. A pak ani nevím, z čeho mi padla, co byl nějaký občas bossové nebo to podle mě. Půjdu sem a půjdu odsaď nahoru a budu hledat už to železo. Když nevím, jestli je to nejdůležitější, co potřebuju, to železný. Všechno. Nesmíš? Nebudeme kousat kabele, ty hajzlíku. Potom kouknu se mají to stíle. Konečně někam vyrazím. 86, to je dobrý. To už je furt obírám. To prostě zdrhne jen kvůli hladu, to nedoděláte pár chant. Kdo to nepochopíš? Tak se dělám práci a pak se jdu najíst, ne? Ty. Letím, jo. Double 90% run, halo. No.
Zadám, proč jsem Pikachu. Ty mohl jít. A máme Pikachu. What the heck? Hej, druhá opce, jsem dobrý. Když už padám, tak se dojde pro to vajíčko, když jsem ho původně nechtěl, no ale... Vezmu ho. Nahoru nebo jenom dopředu? Potom to stejně nedoletím. Ty vole, já jsem zapomněl. Ach jo, debilní pták. Jako asi bych je zabil, ale jsem si to nepotřebuji teďka zkoušet. Když už to vidím, tak to tady nenechám, že? Tam dole předu jaký nějaký portál, tak jdu pro něj zrovna, nebo pro něj aspoň takhle. Nesmíš! Kabely jsou fuj, vy to nechoď tam.
a je doma. Vy to nesmíš, pojď. Tady máš pelíšek hnedka u mě. Ty pak užíš kábly a mám z toho deprese. To by nešlo takhle, bejku. Ten barel nelítá, ten je jako glider, takže to nepotřebujeme. Jo, tady jsem ve špatném místě. Tady jsou moc silný na mě už. Když potřebuji ještě doma něco málo pochytat a pak to půjde. Jako co si budeme tohle čapnout, to by bylo velice dobré, ale... Zatím to je úplně že nereálné. Já paně kouknu, koho mají tady. To mimo železářství bude mega dobrý tenhle. Proč tady nenechám, že nenechám ležet tady jenom. To je portálos. No hned s druhým portálosem a budem doma. No a potom musím jít tam víc doleva hledat. Že tady to je prostě moc těžké na mě. No a další, výborný, tak to už nepotřebuju. Jeden mi chybí. Co se dá dělat? Čelisko nemám ani jedno. Tam aspoň hodím. Jako hodil bys se mi, no. Tak já vezmu nějaký 3-4 pety a zkusím ho jít rozbít. Ty jsi 17-kový žrout? Dobrý. Tučňák je dobrý, tučňáka bych chtěl. Já přijel, to už kde seš? No, jsi tady přímo za mnou, dobrý. Ale jsi na pelíšku. Jsi naučil, že se tam vždycky dostrká pod židličku pelíšek. Když je na pelíšku, tak je nulová šance, že na ní nejedu židli. Což už se mu dvakrát stalo, bohužel. Bohužel no, dokud si něco nestane, tak si to nikdy nezapamatuju. Zvířata, ani lidi. A nikde jim to nepomůže. U lidí, málo kdy to pomůže.
Easy peasy, buddy. Dále. 3 hodinky dneska od začátku a... Jo, kodice k stranou, 2 bosíci jsou mrtví, ale... Ale šlo to, šlo to, šlo to. Dobrý bych řekl, dobrý to bylo. Na rozjezd dobrý. Tak to bude dobrý, teďka to takhle pojedem. Nevím, proč tam je furt ten kříž, když jsem ani jednou neumřel já. Vlastně nepotřebuju. A ty co je dělá? Dvojkový kopáč, zalejváč, nosič. Takže tebe tradenu, ježiš, mám kote, třeba do toho, do tě tradenu zatím, jo? OK. All good. Klouty zas. No dobrý, ale už tady nějaký klouty máme, takže už to kloutuje. Vy to nesmíš. Tak nový. Díky za luty, co jste mi přinesli, no, to si všechno k tomu řeknu. Tady mají ještě 122 berries. Co mi tam nedal vypejkat. Nedal, ok. Tam hodím takhle killču zatím, ježiš manko. Killču zatím tam hodím. To je jídlo pro mě. Technologie, jo, mám jeden ten. Jako ta je dobrá gana, ale když mám lítacího hajzlák, nepotřebuju to tak, takže to uděláme takhle. Ne, jak můžu, ta, tam můžem. A mega shield. Zatím železa nemám ještě tolik, ale ty železní bedny potom budou dobrý. Já nemám žádný železo. OK, nic. Pro dnešek budu končit. Dostali jsme se daleko, je to dobrý. Cooking pot, ok. Potřebuji 4 železa navíc jenom. Ty ale nejsi fukar. Pot. Jo, to stejně neudělám, protože nemám od tam toho trouby to. Jasně, nic. Nevadí. Takže já děkuji za stream a to se třeba zítra. Ahoj.